Čau, tak máme tady další Gun Game a já bych se chtěl umístit aspoň na prvních třech místech. Minimálně jednou. Tak uvidíme, jestli se mi to splní nebo ne. OK. Bot. Takže mi nejsou super ještě boti, takže to je... Oh, tohle to bot nebyl, bohužel. Takže... Tady mi někdo kosil do zad, nevím kdo. Mámhle někdo. Tady trošku obejdu. Nice. Dobrý. Dobrý, jsem trošku vyžírka. Oh. To je takový to, když se člověk soustředí na dva cíle. Místo na jeden. A no, dva proti mě. Sakra. No, ten načatej mi utek. Haha, double kill. Dobře. Už mám svýho auga. Jedna hlava. Druhá hlava, oh, tak to nebyla hlava. Takže jsem čtvrtý. A... Ty, co to je za lagera? Jasně. Jsem pořád čtvrtý. Oh, tak to mi tam někdo vyžral pěkně. Nice. Ještě houšť. Jako s 12 APčkama. Těžko, no. A už jsem třetí, krásně. Haha! Já se fakt musím soustředit na jednoho, protože je zbytečný... ...načít jich... 10, když mě pak někdo vyžere. Jako třeba... O, ten jde zleva na mě. Sakra, kde? Nice. Ty s těma brokovnicama to fakt neumím. Že potřebuji narazit nějakého jantara, který se jako nechá zabít. Vyžírka jedna. Brokovnicí proti augu, tak to asi těžko. Já tam vždycky, tyjo, načnu někoho a jsem pátý už krásně, no. Před tou brokovnicí jsem hrozně ztratil, neskutečně moc. To je šmejt! Zas mi ho vyžral někdo. No, já to s tou brokovnicí fakt neumím. Jsem fakt těžký tragér. Nice. Že bych chytil druhý dech. Že jsem pátý pořád, super. ABPčko shit. Lava. Nice. Headshot.
Jsem čtvrtý. Jo. 12 dosahuju na třetí místo. Oh. Dobrý. Oh, brokovince, ještě že mi nekuchli. A jako... Já musím kuchnout. Nice, nice, nice. To se povedlo. Jsem se rázem posunul na třetí pozici. Nice. Už jsem druhý. Dobře jsem poskočil. No ale tak jako proti třem to jako těžko. O čtyřem dokonce. Oh, AVPčko blbý. To, on mě kuchnul ten šmejt. Šmejt. Tak teďko musím zase udělat další zbytečný. Ah, jsem zase čtvrtý. Ty krása, jaká... Ah, škoda. Fak jako škoda. No, aspoň mi padne bedna. Cena útěchy. Ah, co bych dal? Safe house. Ty je úplně fakt zbytečný, kolik jsem měl points. Kdyby mě nekuchnul, tak jsem na lepším, místě, no bohužel. Tak, máme tady safe house. Půjdeme za téčka. Já to neumím přeskočit. Aha, on je to zavřívací kolo teprve. Lava, lava, lava. A ne, škoda, škoda, škoda. A dobrý, začínáme stejně, tak jestli to bude stejně dobrý ten začátek jako ve dva boty. Ne, ne, ne. To je vyžírka! Hm. My sejme bot, tak to je. No, nestačil jsem? Ty krásn. Úplně jaková škoda. Ty nás tam docela dobře kostí teda. Ty jo, tak to ne. To není možný tohleto. Já takhle nevím odkud to je tady to. Jsem vůbec neměl přehled. Tak tohle to je zatím těžká tragédie. 2-6, jo. Jsme ho vždycky někdo vyžere. Kolik jsem ubral? No, moc ne, no, takže. Takže bych se asi nedočkal vůbec sejmout úplně. Když oni tam kempy na tom spawnu, to jsou taky... Nechápu. Ty já tam udělám jeden krok a už...
Nice. Ten šmejc s tou brokovnicí, tyjo. Já jsem teprve na u třetího toho a on už má u sedmýho, už je u brokárny, takže... Teďko, jestli to nedoženu, tak fakt nevím. Tyjo! To je fakt... Já fakt nevím, co na to mám říct, tohleto. Jasně, on se tam spavne za mnou. Super. Tak to se vůbec nechytám, tohleto. Sakryš, sakryš, kde jsou? Ty krá... Ach jo, já mu stál na hlavě. Tak to se pak může podařit jenom mě. Nice. Good shot. All right. Nice. Oh. Tak jo, tak. Jak chceš? Jak chceš? Ty! Ach. To jsem teda nestačil trošku. Moje reflexy jsou teda v tomhle kole teda hodně blbý. Neproskočím tím oknem. To není možný, já už tam, už jsem tam měl před sebou. Tak jsem třetí od konce, fakt super. Jako mají lepší tým. To se pak... Proč mi to dalo, no už nechápu. Dobrý. Já než ho stačím zaregistrovat, tak už jsem mrtvej, super, fakt. Oh! Tak to jsem si málem nevšiml. Pořád třetí od konce. Tyjo, to je aiming. Lava. To je nůž, má nůž. Tak to ne. Nice. Oh! Yeah, good kill, man. Takže už jsem se dostal o pozici dál, super. Čtvrtý od konce.
Ach jo. Takže žádný drop tentokrát. Jako 26, 27. OK, no. Já bych dal... shots. Jako já chci být aspoň třetí. Nice, nice, nice. Tak tady snad mi to šlo líp než předtím. Než tady to teda tam poslední. Jo, tak si dáme proti botům, si aspoň zahrajeme. Už jako, už je asi hodně špatný, když mě i ten bot zabije, tak fajn. Tak jdeme na to. Dobrý. Spawn kill. Tak kolik jsem ubral? Dobrý, jak jsem první. Musím to zakřiknout hlavně. Oh, už jsem třetí najednou, jo. Bezva. Spawn kill. To nebylo nic pěkného. Tam kempy na tom. Ty, já jsem třetí. To není možný. Myslím, že nejhorší je, že my tam fakt jako je rašujeme, jo. Oni si tam kempy. A my si tam chodíme jenom. No, už jsem se sejmul aspoň šmejda. Jako, sejmu jedno. Nice. Vendetta. Dobrý, dva. Jsem první. Doufám, že tam zůstanu nějakou chvilku. Já vždycky dostanu hlavu. Dobře. Dobrý, dobrý. Zůstanu zakempenej. Potřebuji s tou brokovnicí udělat kill, fakt že jo. Ne! Ne, ne. Už jsem druhej. Bezva. Au, tam to nepůjdu. Lava! Jsem druhej. Dobrý, brokovnice. Pěkně hnusnej skin. Dobře. Nestačil zamířit ani. Někdo kempí, tyjo. Jak myslíš, jak myslíš? Au. Brokovnice.
Ta v rogovnice. Snajpa. No super. S tím musím trošku blíž, tam má, to má takovou blbou kadenci. To je hrozně velký rozptyl spíš teda takhle. S někdo kosí. Tři. Tyjo, další. Já tak on vůbec nevyjedu ze spawnu skoro. To hned schytám. No dobře, aspoň tady to. Šmejde. Dostáváme teď pěknou čučku. Jsem pořád první, ale už dlouho to asi neudržím. Tak mi ho někdo vyžral pěkně. Teďko nevím. Ne! Sakra! Ten jsem jim trošku utek. A být? Kolik? 52, tak jsem moc... Nice, díky. Tyjo, že bych aspoň první skončil. Haha, hlava. Fajn. Vyždírka nějaká. Jo. Jasně. Jsi někde slyšel kroky, já nevím kde. Dobře, hlava, ani nevím. Ha, sakra! On stojí přímo za mýma zádama, já ho nedám. 15. Teďko nemusíme dát konečně. Škoda, že nebyl načatej. No už jsem třetí zase, to není možný. Nuž. Sakra. To musím dát. Stačí mi jeden kill. To není možný! Jeden kill a vyhrál jsem. Teď budu zakempenej. Dobrý, Dimitri. To není možný. Bude na knajfy tohleto. Sakra. To není možný. Já jsem skončil nakonec šestej, jo. To není možný. To nepochopím. Nevím, tak dáme ten lag, tyjo. Tak fakt nevím teda, jak jako člověk musí hrát, ale fakt jsem měl jako smůlu s tím nožem. Že jsem skončil fakt jako z prvního místa na šestý. No comment, fakt. Tak je to fakt hrozně o náhodě, pak s tím nožem. Nevím, ke kompru. Tak já střílím hlavně jak jdeme do nohou, místa vystřílel do hlavy, že jo. No.
Nebo mi dá někdo úplně od někač. No. Dobrý. Chci vejít aspoň třetí. To chci tolik. Nice kill. Ha! Tak se povedlo. Další hlava. Že bych začal konečně mířit. Tak ne. Myslel jsem, že půjdou oba dva. Ale bohužel. Jenom jsem je načal. A někdo je? Brý. On se přeorientoval na mě přímo. No, tak to jsem byl jako moc na kopečku, frajírek. Akačko? Dvě HPčka? Tak to jsem si nevšiml. A oh, sorry. Dobrý. Někdo jde do baráčku. Někdo se nám naštval. Tady ubráníme ten barák. Oh, tak ne asi. Ale jsem první. Uvidíme, jak dlouho nám to vydrží. Dobrý. Tak tohle, mám jako 10 HPček, jo, takže... Nečekejte zázrak žádnej. Vyžírka jedna. Ko? Zase vyžírka. Mě tady v baráku, šmejt. No, tak tady na té brokovnici hrozně ztratím. No, jasně. Šmejt. Tady na tom fakt jako hodně ztratím. Fajn, super. Ty oni mi vždycky, já je vždycky načnu. Já se ani neschovám. No, je úplně v pozici, kam ta brokovnice nedosáhne, takže já se k ním ani nepřiblížím. Aha. Fajn. Třetí tak, šmejde jeden. No to není možný. Jsem čtvrtý. Super. Dobrý. Jít na brokovnice. Dobrý. A je to bylo docela rychlý. To byla blbost. Tyjo. Tak vylez. Dobře. Pořád vedu. Zas mi tady někdo kosí ze střechy nějaký, tyjo. Jako... No comment, tohleto.
To je jako, ale proti tady tomu fakt jako není obrana. Nice. Šmejt jeden. Jasně, obejdi mě úplně, že jo. Jsem... druhý, dobrý. To ještě není dost tak hrozný. Ještě máme stejně, takže... pohoda. Doufám, že mě neviděl. Já ho nevidím. Ten šmejt. Šmejt jeden. Oh, tam jsou na mě tři. Oh, oh, oh. Tak já musím sejmout někoho jinýho. Nice! Dobře. Ještě jako se nenaštvali a než půjdou za mnou do baráku. Aha! Už se naštvali trošku. Dobře. Tak jako to je... Tyjo, já už jsem asi nějaký šestej. Jak je to možný? Jsem čtvrtej. Třetí, aspoň že tak. S odřenýma ušima, ale... třetí. Tak. Tady bych to asi ukončil tohle video a snad vás to aspoň trošku bavilo. Díky moc za shlednutí a zatím čau.